Takže s naším štábem máme minutu na to, aby jsme natočili psychojízdu dvou šílenců. Takže za chvilku přijdou první problémy. Očekáváme je zhruba asi za 20 metrů. Řidič zvolil docela brutální tempo, že i kameraman si tu práci užívá. Vidíte kvanta sraček, které lítají na jezdce. A první zatáčka, první problém, jeden je v bahním korytu. Druhá strana, ojojoj, asfaltík. Ale pokračujeme dál. Držou se na středu a teď přijde kritický bod. Zatáčka.